Já se jmenuji Jiří Forejt a filmové výchově se věnuji už přes 10 let. Založili jsme před 10 lety filmově výchovnou organizaci, která se jmenuje Free Cinema. Ještě na škole, když jsem studoval na FAMU, takže jsem původně vystudovaný filmář, ale Free Cinema se stala jedním ze zakládajících členů Asociace pro filmovou a audiovizuální výchovu. A od té doby jsme rozvinuli řadu projektů, které se snaží pomáhat rozvoji oboru filmové a audiovizuální výchovy. A tak jsme se dostali třeba sem dnes na ten dnešní seminář. Jaké jsou podle vás přínosy zavádění filmové a audiovizuální výchovy do škol? Filmová a audiovizuální výchova může prostě nabídnout cestu k tomu, jak vzdělávání opravdu jako inovovat. Myslím si, že je to ale případ všech uměleckých výchov. Kdybychom jim dali ve vzdělávacím systému větší prostor, tak se zkrátka může pracovat se studenty, s mladými lidmi, takže je můžeme učit opravdu být jako lepšími lidmi, vnímavějšími, empatičtějšími, učit je spolupráci, otevřenosti na názorům jako druhých, že můžeme jakoby trochu jako narušit tu bariéru mezi učitelem a studentem, jak se jako jsou takové ty mantry, nenalívat do nich jako do prázdných nádob něco, ale být s nima vyrovnanými partnery, že se nemusíme bát toho, že jako učitelé vstupujeme jako na neznámé pole, že ty děti to s námi můžou pomoci jakoby dotvořit. Je filmování vhodným způsobem, jak do výuky vtáhnout moderní technologie? My jsme obklopeni digitálními technologiemi, jsme v tom zkrátka jakoby všichni ponoření, akorát skrze to, jak jsme jakoby zvyklí s digitálními technologiemi nakládat, tak ta naše jako práce s nimi je spíš taková jako prokrastinační, často se třeba jakoby telefon jako nevyužíváme tak kreativně, jak bychom ho mohli využívat. Ta filmová audiovizuální výchova má jako velký smysl v tom, že je současným dětem a malým lidem jako hodně blízká skrze své jakoby zaměření a zároveň může poskytovat jako cestu k tomu, jak skrze ty zařízení, s kterými běžně pracují jiným způsobem nebo ve školním prostředí jsou jim spíš jakoby zakazovány, třeba telefon si zavří do nějaké jakoby skřínky a až po vyučování si ho vyzvednout a potom po celé cestě domů přes přechody, přes ulice do něj koukat, že jo, jako smyslu zbavený, takže je tady cesta k tomu, jak jim telefon do výuky jako umožnit, jako začlenit a naučit je s ním zacházet prostě jako kreativně, aby se skrze něj jako takový jako jednoduchý nástroj, který máme všichni k dispozici, naučili nějak jako osobitě vztahovat ke světu, který je prostě obklopuje. Část učitelů může mít obavy z technické náročnosti. Jsou podle vás na místě? Zdůraznil bych to, že tam nemusí být na začátku vůbec žádné technologické, dejme tomu, jako bariéry, protože tady vidíme třeba teďka takový jednoduchý set kolem mě, že jsou tady jako dvě jednoduchá světla, je tady foťák, který mě natáčí, intro bylo točené jakoby na telefon, takže něco, co se dá pořídit jako za nižší desítky tisíc korun a v podstatě investice pro tu školu to opravdu nemusí být už v řádech 100 tisíců, jako to bývalo dříve, ale zároveň se to dá obejít i úplně bez toho, protože ten telefon opravdu má každý. Existují volně přístupné softwary jak na práci s animací, tak na střih videa. Od jakého věku dětí dává smysl s filmovou výchovou začít? Je takový jako slavný motto od Nestora evropského proudu filmové výchovy, Francouze, filmaře, pedagoga Alana Bergali, který říká, že když k setkání s filmem nedojde na základní škole, tak jemu nemusí dojít nikdy. Když si na základní škole neuvědomí, že film může být taky uměním, tak už budou třeba celým životem proplouvat a s audiovizí pracovat jenom jako s prokrastinačním a relaxačním nástrojem, což je obrovská škoda vzhledem k tomu, kolik času tomu ve svém životě všichni jakoby dáme a propůjčíme a věnujeme. My teďka třeba v NIPOSu zpracováváme metodiku filmové a audiovizuální výchovy a tam se zaměřujeme na sdílení zkušeností oborových učitelů a máme tam i příklady toho, že se dá pracovat jakoby kreativně s filmem už od mateřských škol.
ale samozřejmě to těžiště i v souvislosti s rámcovými vzdělávacími programy je od základní školy, od prvního stupně, od druhého stupně i přes víceletá gymnázia a tam potom otázka střední škol, je tady už i velká nabídka odborných škol, kde, když se člověk s filmem seznámí v průběhu základky a chce se tomu věnovat dále, tak je možnost jako i v tom středoškolském vzdělávání na odborných školách se už jakoby profilovat a zacílit. Jak a kde se dnes učitelé mohou ve filmové výchově vzdělávat? V současné době se filmová a audiovizuální výchova neučí na pedagogických fakultách, ale hodně sledujeme nebo kopírujeme tu trajektorii třeba dramatické výchovy, kde ten prvotní impuls byl od uměleckých vysokých škol a my se snažíme tohleto jako akademické pracoviště první teďka etablovat na FAMU, kde bude realizováno prostřednictvím doplňkového pedagogického studia, takže formou jakoby pedagogického minima, které se otevírá ale kolegyním a kolegům s oborovým základem ve světě filmu. S tím, že my jim doplníme pedagogické předpoklady a rozvineme s nimi oborovou didaktiku, aby mohli ten svůj filmový základ představit jako do pedagogické práce. Takže to je takový první krok a doufám, že se to bude, že to spustí takovou jako lavinu. Na FAMU to můžeme z jedné strany rozvíjet formou jako dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků z praxe, že si dokážu představit kurzy, které nebudou mít takovou časovou dotaci, ale doplní aktivním učitelům, kteří mají pedagogickou fakultu, ten filmový základ a do toho si dokážu představit ještě takový extenzivní směr, že tam rozvineme vlastní katedru jako po vzoru dramatické výchovy, ale to je prostě běh na delší trať.